Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Brawl Stars zase po dlouhý době. Jak můžete vidět, mám 37248 pohárků. Pokud byste chtěli další videa, hoďte sem like a odběr. Nezapomeňte na zvoneček a nebudem to vykecávat a jdeme. Řekl jsem si, že dneska budu pushovat, nebo zkusím trochu pushnout Mikea. Nedávno mě na něj padnul skin RoboMike, takže by to mělo být v pohodě a jdem si zahrát jednu hru v Solo Showdownu. Solo Showdown se tak moc nevyplatí jako nějaký 3v3, jdeme tomu Knockout nebo Brawl Ball. Ale já si myslím, že Showdown není tak k zahození, když nejseš na úplně velkém ranku. Což sice jsem, ale uvidíme. Tak, tady nějaký bas. A tady je ten Edgar hit. Můžu se kouknout na střed, co tam je. Nebo jestli tam vůbec někdo je. Dám si gadget, pod jistotu, kdyby na mě zkoušel skočit. A nebo můžu udělat taky toto. Tak. Teď půjde někam tamhle. Tak. Ale nějak jsem to posral. GG. Nice. Tak to jsem teda velký lakér. Tak. A pokud by vás teda tenhle content zaujal, tak neváhejte dát odběr nebo lajky. Já budu samozřejmě rád, že vás to baví. Mě teďka taky Brawl Stars baví. Už ho hraju dost dlouhou dobu. Tak hodně dlouhou. Takže pokud byste chtěli, tak natočím klidně i další videa. Dobrý. Shayna a Rika padnuli. Teď si ale musím dát pozor na sebe. Protože netuším, že jsem zapomněl, kde je ten poslední. Ale ne, Rika je tě. No tak prochází. Nevadí. Druhý místo je taky OK. Fajn. Pohoda. Na 25. ranku za Mikea to není špatné. Tak. Já si myslím, že bychom se rovnou mohli dát další hru. Tak. A pokud byste se mnou chtěli někdo něco zahrát nebo pušovat nebo něco takového, tak prostě napište do komentářů. Já bych vám během půl hodinky měl odpovědět na komentář, pokud jich nebude moc. A to je zpátky k hře. Born Red Bass. Chce týmová, tak to ani náhodou. Nevytrpěl jsem všechno, to je jenom proto, abych mohl týmovat. Tu určitě se netrefím prostě. To se tak dokonale vyhýbá. Ale tohle jsem zrovna chtěl. Nevím. Jenom omlouvám se, že se mi to trochu laguje. Já když natáčím a zároveň hraju Brawl Stars, tak se mi k tomu mluvil pomalu nějak nedává, nevím. Jestli se mi pletu, tak tady někdo byl. Ano, bas. Kdybys to udělal, tak bys neměl šanc. Tak, drží. Tak. Ne, spočil bych mě směrem, nevadí. Čtvrtý místo je taky OK, fajn. Tak. Stále dropa, pojď. No, tak nic, tak rare. No, 25 powerpointů, nevadí. Tady mi jmenuje se to PowerPoint. Jo. PowerPoint. Dobrý. Musím to zapamatovat. Pokud byste si mě někdo chtěl přidat do friendu, tady je moje ID. A kdybyste někdo chtěl, tak se můžete připojit do tohle klubu. A vím, že jako se tady moc nehraje, ale tak
byl bych za to vděčný, kdyby si sem někdo připojil další, máme 13 volných míst. Takhle se Bravo Stars jmenuju. A dáme si ještě jednu hru. A jinak okolo mutací, já si myslím, že mutace nejsou tak dobrý, protože už i včera, když jsem hrál, tak v showdownu, tak jsem tady měl prostě, jakože, prostě tady byly povolené mutace, abych to zkrátil. A mě to neskutečně štvalo, protože když nemáš žádný mutace a hraješ proti typům s mutacemi, ale to je teda dost těžký, abych se přiznal. Takže doufám, že mi to tentokrát vyjde. Nebudou žádný mutace tady teďka. Do prčic. No, tak jsem dával pozor. Nevadí, minus 3 pohárky, v pohodě. Majka zatím teďka necháme. Mohli bychom se přesunout, já nevím na koho. Schválně ukážu to s těma mutacema. Na čem to tady je? No, bravo bol. Tak já se vezmu kurva, na které mám mutaci. Doufám teda, že budete rádi, že jste rádi, že po dlouhé době natáčím video. Já jsem teďka občas, jednou za čas, tak jednou za jeden za dva vydal shorts ještě s tím. Protože prostě jsem na to nějak neměl náladu. A bylo to všechno takový hektický. Navíc jsem pořád ještě nemocný, takže asi tak. Navíc mám ještě školu, tak bylo náročné to zkombinovat. No. Jak můžete vidět, tak jako protější tým zrovna má jenom jednu mutaci, ale tak když vidíte třeba tu Mac v našem týmu, nebo Bruka. Tak to jsou ultra bomby, prostě když máš špatnou mutaci, tak se žvájí. Prostě nechápu, jak můžou dát Dubravka něco tak OP a znevýhodnit tím třeba, já nevím, dejme tomu Edgara nebo Cordeliusy, taky nemají svoje ty, jak si jim říká, mutace, jasně. A jako jsou to asasini, teda myslím, snad říkám blbosti. Ale jsou dobrý, ale když proti ním nemůžou, třeba Edgar nemůže skočit teďka na Henka z mutací, protože prostě ho instantně zabije. A opravím se, v protějším týmu je Raf s tou z mutací ještě. A brutálně mě štve. Tak. Tady to lítá jedna za druhou. Tomu se strašně těžko vyhýbá. Ještě k tomu, když musíme dávat pozor na míč. A ten Hank mě taky štve. Protože se mu nemám jak vyhnout. Tak, pojď, bloku, šup. Chtěl jsem zabít aspoň toho Rafsa, ale to už je jedno. Tak. Mimochodem tohle video bude nestříhaný, natáčím ho narychlo, nemám tolik času. Tak. Chci mi. Dolů běž. Nevadí. Ten Hank se vyhýluje a půjde na nás. A no přesně. Gol! A win. Víte, není to úplně těžký ani lehký. Je to no, prostě záží, jak to vychytáte. A takže pokud byste chtěli další videa z Brawl Stars, nebo jak pušu, nebo něco takového, tak to nezapomeňte napsat do komentáře, já si je rád přečtu a
tohle bude konec dnešního videa pro teď, takže já se s váma loučím a čau.